Já tě vítám v našem studiu a moc děkuji, že jsi vlastně projevila iniciativu, aby jsme společně udělali... Iniciativu. Smor. Vítej. No, Karoli, moc děkuji za pozvání a asi to osud chtěl, nebo já nevím, jak to nazvat, naše cesty se skřížily a uh. vlastně dneska chceme si povídat o nějakých věcech, které se určitě nedají probírat třeba na... V sportovních kanálech nebo podobně, protože budeme probírat věci, které patří na tento kanál. A je hrozně moc dobré, že to. To je ta produkční uh, kvalita, není vůbec špatná, way. kteří mají k tomu dobrý vztah, takže jsem moc rád, že jsem tady a děkuji za pozvání. No, Všimáte si, jak na, ten, jak na Bullshit obsah mají kvalitní set? Tím myslím, je to hladzený do tmavých barev, mají to docela vycentrovaný, je to docela simplistický a mají pravděpodobně jednu na tři kamery. Já mám velkou radost a chtěla bych, možná, že by bylo fajn. Já jsem chtěla řešit ilumináty, ale možná tomu dám na chvilku. Kdyby jsme našim divákům. tak to je vyloženě jako čtyři dny zpátky, by the way. 76 screen. <laughs> to mám můj rozsvál po měsíci, ty A vlastně vysvětlil, jak to celé vzniklo, vlastně co způsobilo to, že teď tady sedíme a teď si povídáme. No, tak děkuji za ten dotaz, protože je to vlastně hrozně důležité. Já jsem, já jsem hrozný knihomol a v poslední době vlastně úplně extrémní a hledala jsem nějaké knížky o e, historii. No a narazila jsem na... Mistře Epsilony, děkuji ti za 30 měsíců resabu. díky moc, díky moc. <laughs> Lidi, ale neutíkejte, neutíkejte, dáme aspoň kousek, jo, budeme statečný, jo, budeme statečný dáme, zkusíme pět minut. Pět minut a pak jdeme na Illuminati a když na to dokoukáme třeba jindy, jo? Ale pojďme se aspoň podívat, o co jde, protože je to docela důležitý z toho důvodu, že jak říkám, a jak říkám v tom videu, to ale má jako potenciál absorbovat velké množství lidí, protože prostě šířejí totální bullshit a tváří se, že to je konstruktivní a mají potenciál dost zasáhnout lidi z ezosféry, z antisystem scény, jakýkoliv nespokojený lidi se svým životem, s ekonomickou situací a tak dál, tím, že prostě jim dávají mír, lásku a vlastně uspokojení z úžasného budoucího života, aniž by řekli další miliardu věcí, které jsou externě problematické knihkupectví Ibis Books a tak jsem se dívala, co tam je a našla jsem tam knížku Alatra a no. předtím asi tak dvakrát mě cvrnklo o ucho, co si, co se jmenuje kreativní společnost, Creative Society, ale jen to tak cvrnklo a já jsem na to vůbec nějak nereagovala. A ta Alatra mě zaujala, tak jsem si ji koupila na jedno No teda, týden mi to trvalo, protože to má přes 800 stránek. Tak jsem to přečetla. Je to famózní a, a potom jsem si vlastně koupila všechny ostatní knihy z toho nakladatelství a uh, musím říct, že vlastně jsem si uvědomila, že jak je to uh, vtipné, protože je tam obrovské množství informací, hrozně důležitých informací, které jsou skryté v knížkách beletristického stylu. Takže ten, kdo hledá informace, vy určitě je nehledal v beletristické knížce, ale je to překrásně napsáno, je to plné hrozně zajímavých a vlastně hutných informací o tom, kde máme možná prapočátek. Je tam hrozně moc informací o paleohistorii, o kvantové fyzice, o oborech, které vlastně řešíme. A vřele všem doporučuji, aby si to přečetli a to, že říkám vřele, tak to myslím smrtelně vážně, protože je nutné si to přečíst. A vlastně tyto knížky Alatra mě přivedly zase oklikou k tomu, jak mě dvakrát svrnklo o ucho, to Creative Society, že jsem se podívala, co tyto lidé dělají, a vnímám, že ta kreativní společnost je vlastně velmi založená na myšlenkách té Alatry, které jsou bohulibé, to to hrozně myslím. dobré, vlídné, milé, srdečné, a to, co někomu možná v Curative Society může připadat jako nějaká utopie některé věci, tak já jsem přesvědčená o tom, že uh, pokud skutečně se staneme lidmi s velkým L nebo člověkem s velkým Č a ta společnost se uh, změní, protože teď asi všichni vnímají, že je to divné, je to prostě koncentrované zlo, co tady se na nás hrne a každý tak nějak prahne po nějaké uh, duchovnější cestě, tak uh, Toto bych každému doporučila, ať se na to podívá, ať si to přečte, ať se nad tím zamyslí. A je to pro každého, je to pro křesťana, je to pro toho, kdo vyznává jakékoliv jiné náboženství, to je, a je to ale i pro toho, kdo nevyznává žádné, ale hledá. A tam si v té alatře přečte něco, co možná bylo na, úplně na prvou počátku, protože tam jsou kořeny zoroastrismu, a, a to jsou věci, které byly ještě předtím, než bylo křesťanství, než bylo. Židovské náboženství, než bylo jakékoliv další náboženství. Takže to je, to, je pravda, to je snad ta nejlepší literatura, kterou jsem v poslední době četla, na téma kde člověk. Kam, kam se máme zařadit, co to znamená, co se to všechno kolem nás a děje a jak máme odpovíde na ty otázky. Takže. Já jsem, já jsem myslel, že ona jako, že to dám jako pauzu a že ona mluví v kuse. Jo. Hele, z toho, co jsem četl, stý, ale tady samozřejmě ne, ne, nemám čas ani chod číst 800 stránkou Bychly, která bude plná totálního bullshitu. Mně stačilo, že jsem narazil na jejich webovky, lidi mi posílali obrovské množství videí v posledním roce. A minimálně Creative Society prostě produkuje brutální bullshit, který se schovává za vědu kombinovanou s filozofií a s náboženstvím. S tím, že on se tváří, že nabízí míraut a, jak řekla, jako tady peková utopii. Ale masivně zkresluje uh, ty, nejenom tu in, informace, ale i tu prezentaci. A v podstatě často hrozně dlouho čekáte, než vůbec oni něco řeknou. Oni mají záznamy na YouTube třeba desetihodinových konferencí. A to chcete jakoby kamkoliv prokliknout, to necháte to puštěný a oni furt nic jakoby neříkají. Tam to je bezobsažný bullshit ve svém nejčistším definičním smyslu slova. To, co oni prezentují, je povrchní bullshit, které má zaujmout široký spektrum publika a následně se pod ním skrývají Um, docela solidní Sairaity, jakože apokalyp a, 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 apokalyptismus, jak to říct, říká apokalyptismus, protože podle nich v roce 2036 skončí svět, uh, pokud se k ním nepřidáš, tak se špitli, že jo. Uh, následně vychází z textů, který jsou, jak říkala, beletristicky psaný a jsou to v podstatě pro ně posvátní texty, což je taky úplně skvělé. Uh, zároveň, uh, v podstatě jedou politiku i přestože se netváří, že jedou politiku, to je taky naprosto úžasný. A hádejte, kdo je v jejich univerzu hodný a kdo je zlej. Zkuste si typnout, máte to 50 na 50, nemůžete vlastně, může to být absolutně kdokoliv, jo, jako země třeba, řekněte, jaká země nebo jaké mezinárodní společenství je zlé a řekněte mi nějakou třeba osobu, případně nějakou zemi, která by mohla mít dobrá, jo, a teď je to vyloženě, můžete si trefit, nemusíte, takže to je absolutně náhodné, že jo, co říkáte? A vyrostě mimochodem. Uh, e, čau lidi, omlouvám se, že toto, já se, za chviličku se, e, za, chviličku se, mrkneme na to, no. já jsem nechtěl, ale moc děkuji Karlovi, že mě na tady to upozornil, protože jenom plus my point toho, že ty creative society, creative society a, a Letře a případně ještě těm dalším variantám téhož je potřeba věnovat pozornost, protože si myslím, že to má potenciál být hodně nebezpečný ohledně totálního rozložení uh, totálního rozložení důvěry v poznání. Uh, no. USA versus Rusko, USA dobré, ale tak... Ahoj, ahoj mimochodem gratuluju, že máš hotové zkoušky, gratuluju, dobrá práce. No, jako já nevím, proč vy to popisujete takhle, ale jako v podstatě ano, no. S chodou okolností, když se do toho začtete, tak zjistíte, že že jako západ je prohněný a technologicky jako přehání všechny věci a je morálně v prdeli a ten správný život tkví v čistotě mysli a ducha a ve starých slovanských kořenech našich samozřejmě. Protože samozřejmě historie je úplně jiná, než jak vám, jak vám říkali, že jo, úplně jiná. Oni to mají ještě pro, krásně provázaný s archeoastronautikou, mají to provázaný s archontama, jo, bacha, jo, v jejich, v jejich univerzu jsou absolutní záporáci archonti, který vlastně pomocí zlý energie ovládají úplně všechno. A to je něco jako kombinace Illuminatu New World Order, Deep, Reptilian shit, jednoduše řečeno. A samozřejmě, jaká organizace je jedním z jejich vlivových systémů, tak samozřejmě na to, že jo. Ale jinak, a samozřejmě, ještě další bonusová věc to se dozvíte v zejtřejším videu z vydátorí, ale jenom to ještě dodám jako bonus. Ta další bonusová věc je ta, že v jejich vesmíru existuje něco jako Spasitel, což jiný formy, třeba tady těch sektářství, třeba ten anastazianismus, který budu řešit zítra ve Zverátorech, tak ty jako nemají něco, něco jako Spasitel nebo něco takového. Ovšem, Alatra má. Alatra má něco takového. A oni mají něco jako na Noma. Noma nebo Namo, nebo jak se jmenuje. A to je vlastně osobnost, která má lidi sjednotit, prostě má to výst zemi k lepším zítřkům. A z, z celého světa typněte si, kdo by mohl být takový lídr, kterého by řada členů této společnosti považovala za onoho spasitele, který nás povede dál, toho, který bude spojovat a ne rozdělovat, a který vlastně chce mír a vlastně chce to navrátit ke správným spra uh, kořenům. Dejte mi jedno jméno. Nemůžete se nikdy trefit. No. Já vám poradím, jo. Podle nějakých jejich neprodostí, ale nějakých variant toho, jak oni tvrdí, že co bude mít za znaky, tak jedna z těch je, že v roce 2000 získá moc a stane se prezidentem. A je to teda z Ruska to hnutí, takže. Dejte si dvě a dvě dohromady, udělejte obrovskou matematiku v hlavě a máte tady nepolitické hnutí, které chce mír. Je to, je to brutální. Je to naprosto brutální. Ten problém je totiž v tom, že je to perfektní vehikl, jako perfektní nástroj pro šíření ideologie pozitivním i negativním směrem, tak, aby to perfektně zasáhlo obrovskou cílovku, protože to cílí na přesně ty strachy, obavy a tužby lidí, tak, jak v dnešní době a v té dnešní situaci existují. Já, já se fakt, jako jsem z toho velice nervózní, protože to je perfektní mix totálního bullshitu, který má zcela evidentní politický podtext a je to perfektně doslova vyponizovaný bullshit. Jakože na obrovském měřítku. Ok, až by Soros, no, Soros, <laughs> aspoň Soros, ale Soros tam není, a je to Putin, no. Takže, uh, to je ten problém s Alatrou Lomeno Creative Society obecně. Klasický uh, metody sekt, strach zvenku a bombardování láskou zevnitř, no. No, počkej, obráceně, ne? <laughs> ono jak se to vezme, protože oni se tváří na jako hrozně super mírově krásně a čím více o tom dozvídáš, tím více toho věci v prdeli a skončej, ale zároveň láska a mír, ale zároveň to všechno v prdeli a, a musíš fakt jako s ním něco udělat. Poprosto a starou. v podstatě no. Takže, ale jako tady to je, docela, je to docela důležitý. Dejme tomu ještě chvíli. Uh, Třeba pane něco konkrétního. Vřele doporučuji, srdečně doporučuji, je to prostě podle mého povinná četba. A tam pochopíte, proč Creative Society, kreativní společnost, je cesta. A Přiště. musíte totiž chápat, proč byste se měli k té kreativní společnosti. tyhle, to, bych se, to by mě nenapadlo v nejdivočejších snech tohle. My jsme to točili dva dny zpátky, ten rozhovor vyšel před čtyřma dnama, takže jsem technicky za to se na to mohl narazit, ale nenarazil. Přesně jsem si říkal, kdo bude první česká osobnost, která začne masivně tady to podporovat a ona to je rovnou peková, to je průser. Ježiš, to je průser, lidi to je průser, to vůbec není dobrý tohle. Tohle není vůbec fajn. God damn it. hele, Corvusy, Peková to definitivně ztratila už před rokem. Tady to je kulminace. Tady to je kulminace dál a dál a dál. Ona už je, ona už je na druhé straně dávno. A teď jede úplně overkill a nabírá rychlost ještě. Ne, ona se nezbláznila. Ona totálně spadla do těch, do, do pasti sraček a do Echo Chambers antisystémových dezinfosraček pardon, dvakrát jsem řekl sraček, protože ten termín mi tam asi hodně naschakoval. Uh, prostě, teda kulminace, já jsem chtěl říct, ne, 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 Michale, to není kulminace, to je, jak se tomu říká, stoupající tenence jinak ještě, to je zrychlování. Hm, nemám takhle to slovo, sorry. Kulminace jsem nutně nemyslel, ale v podstatě si myslím, že ta její trajektorie teď je kulminací a myslím si, že jakože takovým tím, <laughs> jak to říct, Uh, sečetlo se několik věcí, které ona uh, pročítala, schromažďovala, bavila se s jinými lidmi stejného zaměření a věřila. A myslím si, že Creative Society dá ten pevný jako směr a katapultuje jí to ještě dál. Eskalace, akcelerace, to bude ono. Akcelerace možná jsem chtěl použít, protože nevím proč. Uh. Jo, to je peková, že o víkendu to budu mít od matky a bratra na stole. Jo, prostě jo, enjoy. Ale tak aspoň budeš informovaný, ne? Zítra si půjdu z tam je nějaký základní info o, tě, o Creative Society, o Alatře a o Anastazianismu, ale asi to nebude stačit, protože samozřejmě z jsou dělaný tak, jak jsou dělaný, takže to pravděpodobně nikoho nepřesvědčí, kromě diváků, který už aspoň trošku jako že ještě se o tom něco číst kriticky. připojit. A toto to vám to vysvětlí, proč to máte udělat a hrozně se vám uleví. A budete vidět, jaku, jaký úkol máte a ten úkol je budovat pozitivní a pozitivní ve svém, ve svém životě, ve svém světě kolem sebe a skutečně asi převaha pozitivní energie potom může zlomit to, co na nás teď tak dolehá, protože teď na nás dolehá převaha negativní energie a svět nyní 3D svět je skutečně kvantový. OK, OK, to je ten moment, to je ten moment. To je ten moment, kdy uh, takhle vám cvrkne, praskne ta žilka v hlavě, vy se na chvilku zarazíte a jdete dělat práci, protože to stačí. Svět není 3D, svět je kvantový. Tak jo. Pojďme to aspoň zkusit. Uh, to, že se o tom tady bavíme, tak to není žádná novinka. Už v roce 2011 v New Yorku se odehrálo něco, co se jmenovalo, bo tam je jako množství vlastně příspěvků, jmenovalo se to Světový festival vědy, World Science Festival, bylo to v New Yorku 2011. No a tam čtyři vlastně vědci a nobelisté, Rafael Buso, Hermann Fedlinde, Gerard Hoft a Leonard Saskind popisují to, že svět je skutečně hologram. Všechny jejich matematické rovnice, všechny fyzikální zákony na to ukazují. Akorát jim žádná rovnice neukazuje, proč je svět hologram. No a... a... proč podle tebe je důležité? Hele, jak oni chápou ten hologram? My už jsme na to jednou narazili, ne? Oni ten hologram chápou jako holografický zobrazení uh výstřelu elektromagnetického záření a interakce toho světla s médiem, anebo ho chápou jako... Jak oni mu rozumějí, anebo mu rozumějí tím f... protože to, co jsem slyšel už dřív, nebyl rozumět ten fyzikální způsob. To nebyl ten fyzikální způsob chápání hologramu, tak jak o něm třeba mluvil Hawking. Úplně mimo, úplně mimo byli. Takže já předpokládám, jako Matrix ten film. Aha, takže jsou úplně mimo. Co se týče jakoby, fyziky, tak vůbec neřešejí hologramy z pohledu fyziky, třeba tak, jak o On nepsal přímo o hologramech, ale on psal o těch... Uh, uh, o vlastně schopnosti měřit potenciálně ozvěny v uvozovkách... Uh, jiných dimenzí do té naší. Prosím tě, přidej si je, my málem rupla sklenice s prosekem důležité, aby jsme vlastně pochopili, že svět je hologram. Co je vlastně jakoby, jak, jakou, jakou, odpověď to člověku dává, nebo k čemu to vlastně je Aha, člověku, který Co je ten hologram, třeba říct na začátku? To život. To, že přijmeme tu myšlenku, že ji vstřebáme, že, vstřebáme, že ten svět je napsán jako hologram a my ho vnímáme jako 3D, nás vlastně nám vysvětlí, utvrdí nás v tom, nebo já vlastně to nepovažuji. Jo, takhle, oni vlastně, mluví o simu, oni vlastně mluví o tom, že jsme v simulaci a my to vnímáme jako skutečný. To je jejich pointa. To je, bude asi jejich argumentační logika, ne? Jsem moc nahlas, že já jsem to říkal. Letěl až moc, ty. Jak se vytvářejí šílenci. To je něco novýho, nebo? 3721, to fakt není nový. Přihlásit se? Ne, díky. Šílenci, ty. Uh, počkat. Wait, what? Jo, tady. Vůbec za nějaké neuvěřitelné, protože já celý život pracuji v nanosvětě, můj obor je nano, takže jako pohybovat se jako v, těchto, v těchto, a to, tady jsme ještě níž, ale mě to nedělá žádný problém, prostě já pracuji s věcmi, které nejsou vidět, takže nemám vůbec žádný problém s touto představou. Tak uh, myšlenka toho je, že v podstatě všechno kolem nás je iluze. Všechno, co je tady 3D, je nějaká iluze, kterou se naučil náš mozek vnímat a náš mozek se naučil číst ty hologramy. A hologram, potom se můžeme podívat na nějaký obrázek. To je vlastně taková 2D obrázek, který... Možná to můžeme ukázat, že bychom to... Tak jo, že tak se můžná to, můžná to pro protože já si to moc ráda poslechnu, protože... Ještě trošku dál, ještě kousíček dál, ještě kousek dál. Měl jsem ještě experiment experimentu. Se... Ještě kousek dál? Tady, tady. Mm -hmm. Tak, a takto, když to, to může zastavit, tak tak to vypadá hologram. Hologram je vlastně uh, obrázek, který v 2D uh, struktuře kóduje kompletní informaci o jakémkoliv 3D objektu. A... Ha. Uh. Oni teda myslí ty hologram jako ty v obrázky? <laughs> Zdá se mi to, nebo? Jakože jejich pointa je teda, že všechno je 2D a my to vnímáme jako 3D, protože nás jsme za to naučil. To zní ještě divnější, než to, co jsem si myslel, že jako budu čím budu argumentovat. Ale třeba přijde vysvětlení. Ano, Ivane. Zasadil jsem v Medině hromad letáků, které jsem našel na zastávce autobusu, Medině je blízko polskou hranic, no tak to je super, Ivana. A mm, kvantový, fyzikové, hlavně teda ti, co se zajímají o teorii strun, jak se mi jmenovala, těch čtyři, no tak o tom absolutně, toto to je vlastně jejich obor a popisují to. A říkají, ano, je to tak, prostě nic jiného nám nevychází, než to, že svět je hologram, že my se vlastně učíme číst takovéto, náš mozek dokáže dekódovat takovéto holografické obrázky a přiřadit tomu tu 3D, ten 3D tvar, který je vlastně zatím skryt. Už Karel Pribram vlastně o tom před mnoha, mnoha lety mluvil, že vlastně mozek, náš mozek je co si, co umí číst hologramy. No a oni ti tak OK, OK, OK. Když to spojí se s, s strunama, jo, začíná mít pocit, že vidím to nedorozumění. Moje znalost teorie strun není nějak extrémně hluboká, nicméně vím, že podle ní v podstatě podle jejich interpretace jsou částice jenom určitý formy, že jo, nebo části, nebo vibrace těch superstrun, že jo. A oni pravděpodobně si to nějak stupidně přeložili tak, že kromě toho, že strunová teorie je furt teda je hypotéza jak hovado, že jako, že jsou jako dost mimo zatím, z, z, pohledu jako fyziky, je to zajímavá, není teorie, ne? Je to teorie? Je to matematicky funkční teorie, ale není jakýmkoliv způsobem pozorovatelná, ne? Bo jako, přemýšlím, jestli ta teorie se tady v tom případě hodí. Ale jde o to, že... Hmm, Oni pravděpodobně si myslí, že když, má, že když se projevuje hmota, lomeno energie, pomocí nějakých bodových částí strun, takže tím pádem to funguje stejně jako hologram a že vlastně to je jako zvané na 3D? To bych si asi musel přečíst tu jejich argumentaci, nebo se na to podívat na to video, co tady mají. Ah. No. Je fascinující, jak málo stačí vědět o fyzice, aby to bolelo poslouchat. Ano, ta slova nedávají dohromady smysl. Ne, nedávají, no. Nedávají, no. To fyzikové to vlastně takto jako řeknou, ať si to a všichni, je, to je teda ale sexy, no to je jako, že jsme tady jako nějaká iluze nebo tak. Toto je jako jedna stránka té věci, ale má to druhou stránku, která je extrémně vážná. A ta vážná stránka té věci je, že někdo musel ty hologramy vytvořit, někdo je musel naprogramovat. A, A teď přichází ta otázka, kdo to byl. A, A tady se každému musí ježit úplně husí kůže, protože no to vlastně i Stephen Hawking, který jako nebyl ten původník, kdo na tuto myšlenku přišel, na tu myšlenku přišli ti, co pracovali s teorií strun. Ale on ji potom přijal za svou a vlastně vznikla potom jeho poslední teorie, předtím vlastně než zemřel, tak ještě vznikla knížka, kterou napsal a ta mluví o tom, že skutečně to vypadá, že celý svět je hologram, že my jsme iluze, všechno kolem nás je iluze, my jsme se jenom naučili vnímat tu iluzi, jsme se naučili, že toto je tvrdé a bílé a je to hranaté, ale to jsme se naučili a umíme ty hologramy dekódovat, aby jsme viděli ten 3D obraz. No, ale ten, kdo je vytvořil ty hologramy, tak nikdo si ani netroufá říct, kdo to byl. No a akorát Stephen Hawking, protože on byl takový, on vždycky v první linii těch provokatérů šel, tak bez ohledu na to, že už se chudinka nemohla ani hejbat ke konci, tak šel pořád v první linii těch provokatérů a řekl, a to je zásah toho stvořitele. Kdo by vytvořil, někdo ho musel vytvořit, a kdo to byl? A víme, že všechno, co jako kdyby v tom, aspoň ta kvantová fyzika na proto má toto jasné vysvětlení, ale už neodpovídá na, ani si dokonce neklade tu otázku, protože to už jde do filozofie a oni rádi oddělují ty obory. Nelejte nám sem příliš mnoho filozofie, my se potom potom motáme, my to nemáme rádi, my si chceme všechno vysvětlit vlastně matematicky. to a... vědět. Když se potkáš s matematikem, tak matematik je úplně uchvácen krásou svých matematických rovnic, které vždycky dokážou přesně popsat to, že je to bílé, že je to tvrdé a hranaté, že ten papír se posunuje a vydává zvuk. A když to ten... takhle šoupnu, tak se za chvilku zastaví. Všechno toto vlastně popíšou matematickými rovnicemi a popisují to fyzikální zákony a matematikové a fyzikové vlastně s úžasem říkají, no to je neuvěřitelné. Ne. Jak je to možné, že všechno tak funguje. Prostě jak je to. To může, že všechno funguje podle těch matematických rovnic a fyzikálních zákonů. Jo, to je a otázka. Hawking jako předtím vlastně, než zemřel, tak říkal, že je přesvědčen o tom, že teda ten stvořitel musel v tom... Prosím vás, kde máme tady na to zdroj? Jsme dělali, já si pamatuju, Hawkingovi poslední práce, který se vůbec tady tohle netýkali. A nenarazil jsem na žádný info o tom, že by Hawking najednou šel po tom, že všechno je hologram ve smyslu toho, jak to tady popisuje Peková. Nenarazil se někdo na nějaký zdroj, který by o Hawkingovi říkal. Já se totiž obávám, že oni ten holografický princip uh, absolutně špatně chápou. To je jako můj základní problém, to zrovna Vox teda. Hmm. Ano, tohle filozofie řeší už minimálně od Kanta, ale peková to obchází velkým obloukem a nadává, jak se lidi malovinou filozofii. Ten Last Theory on Original the Universe co No dobře, ale já si pamatuju ten jeho Last Paper a ten. Ale mluvil o něčem jiném? On mluvil o ozvěnách jiných univerz v tom našem a že by to potenciálně mohl být měřitelný. Jakže by mohl být měřený multiverzum v podstatě. A to, jako co to má společného s hologramem, tak oni ho popisují, to fakt netuším. Hmm. Eternal inflation model is wrong. It's because I understand already. General relativity breaks down the quantum scales. Uh, however, dynamics of eternal inflation wipes out the separation between classical and quantum physics. A consequence and theory breaks down the inflation. Hawking's last theory is based on string theory, one of the four uh, frameworks that attempts to reconcile general relativity, blah blah blah. Vybrující struny, jasně. Uh, Holografický princip navrhuje, že uh, objem vesmíru. Uh, can be described on a lower dimensional boundary so the universe is like a hologram in which physical reality in 3D spaces is can be mathematically reduced to 2D projection on their surfaces. A no, přivádět teorie strun jako A hlavně matematická redukce 3D objektů na 2D projekce přece neznamená, že 3D objekty pořád neexistují, ne? The researchers developed a variation of the holographic principle that approaches the time dimension in eternal inflation, which allowed them to describe the concept without having to rely on general relativ relativity. Then then allowed them to mathematically reduce eternal general inflation to a timeless state on a spatial surface to begin the universal hologram of general inflation. Yeah, new. fakt si to nepamatuju z té práce. We predict so that the universe, our larger scales, is reasonably smooth and globally finite, so is not a fractal structure. Ach jo, dobrý. Uh, já no, fakt, pokud něco takového, jako pokud o něčem takovým víte, tak mi to dejte vědět, protože já mám fakt pocit, že je to úplně o něčem jiném že oni to jako vezmou na, tý, na, tom slovním základu, ale zase ten koncept, kdy lze něco jako matematicky zredukovat ze 3D na 2D prostor, berou v, doslova, ne? To je moje pochopení. Hm. Třeba to ještě zkusí popsat. Nejhorší na tom právě je, že oni vlastně se sami vyhybají tomu vysvětlení, jo? to je zajímavý. Vědomě či nevědomě. Myslíš, že Hawking mluví o něčem jiném, co jste si mysleli, že to četla? <laughs> e, jako jo, Myslíš si, že Peková vůbec četla Hawkinga? E, nejsem si tím jist, hele. Minimálně necitovala to ona sama a kdyby mi řekla, že cetla jeho poslední práci, tak bych jí 100% nevěřil. Protože já se o to pokoušel. A Peková sice je větkyně, ale v žádném případě nemá vzdělání na to, aby se v tom byla schopný zori zorientovat. Ta jeho poslední práce je neuvěřitelně komplexní předpokládám, že četla nějaký, nějaký, reprodukce toho, akorát se obávám, že ne od jiných fyziků, případně od žurnalistů, kteří se věnují fyzice, ale od někoho, kdo to nějak fascinujícím způsobem interpretoval. A já nevím, že četla třeba stručnou historii času, nebo, nebo s Penrousem, když psal, jak se jmenovala ta jeho knižka s Penrosem? to je už je trošku náročnější, protože Penrose je matematik a tam se to dost projevilo, ale nevím. Hrát velkou roli vytvořit ty hologramy, a to je to, co, na co my se díváme a co dekodujeme naším mozkem, který je pouze dekoder těch 2D obrazů. A ře... totiž spojou nespojitelný, trochu bych si říct. Protože mozek dekodér 2D obrazů, co chvíli byste my se museli říct, že jak hmota, tak energie, třeba i putující já nevím, elektromagnetickým zářením, je jako 2D obraz, což funguje jak, že jo, najednou. Co vám celý koncept elektromagnetického světla, prostoru a šíření tím, že jo, a odrazu od povrchu a tak dál. Já mám pocit, že tam chybí asi 10 kroků, aby to fungovalo, ten popis zatím, aspoň trochu. Řekl, že je přesvědčen o tom, že stvořitel musel být matematik. A jestli já můžu si troufnout tak jakože hereticky, tak já jsem přesvědčena o tom, že musel to být matematik, protože všechno perfektně funguje. Když si sednu pod strom a padá ta meruňka, no tak mi vždycky spadne na hlavu a neodletí někam do vesmíru. Všechno. Se líbí tady ty krásné argumenty, který já nevím, to asi napadlo spoustu z nás, ne už dávno. A přemýšlíme nad tím rádi, jakože to není nic převratného. Jakože fyzikální zákony jsou krásně jednoduché, a nějak fungují a že je dobrá otázka je zeptat se proč. Ale skočit k hologramu jak k matematickému stvořiteli mi přijde docela overkill. jo? no prostě můžu se spolehnout na to, že když jdu, jak dneska tak jsem Martina, tak může být celá mokrá prostě od toho deště. Takže můžu předjímat příčinu a následek. A to jsou věci, které vlastně ta příroda takto funguje, takže ona je napsaná podle nějakých Yeah, no. Kdybych byla Ajťák, tak by řekla, nebo programátor, tak bych řekla, no, je to podle nějakého. Tady jsem napsal ten skript a podle toho skriptu, to jablko vždycky padá. No, dolů. A podle toho skriptu, když na mě prší, tak vždycky prostě budou mít, mok budou mít mokrý vlasy. Takže všechno. V... Well, podle toho skriptu, pokud budeš mít materiál, který odpuzuje vodu, tak ne. Takže. To je příroda, která perfektně funguje. Takže Stephen Hawking se myslel, byl přesvědčen o tom, že Bůh byl matematik. A já ještě bych ano, tomu přidala, to, že si, to myslím, si myslím, že, že má velký smysl pro humor a že je i laboratorně zdatný, protože ty tvary, které vlastně on oh, naprogramoval je, na věc... do těch 2D hologramů, tak jsou krásné, jako tady třeba Karoly. Nebo jsou prostě, vypadá to směšně, jako nějaký chundelatý pes, nebo nějaká přenádherná rybička v oceánu, a člověk jako neví. A to, to je krásné, oni si vlastně zároveň myslí, že jako on to progra on pro oni programovali ty produkty, což už takhle pravděpodobně nefunguje, protože ty základní koncepty, jako ty základní matematické koncepty, toho, jak fungují částice a jak spolu interagují, následně vlivem funkce těch basic principů vyprodukovali něco jako je Tapes. ale to rozhodně. To no, je OK, tady si troufnu tvrdit, že to nebyl záměr stvořitele, jo, ale předpokládáme, že stvořitele to, to rozhodně nebylo by design. Protože tam se prostě zadala sada basic funkcí toho, jak fungují částice hmota v prostoru a tak dál, a následně věci už se děli podle základního setu pravidel. A Mopslík pravděpodobně nebyl cílem stvořitelovým. Nicméně, dobrý, jeden proč Zabavný je to tak překrásně vybarvená, proč má takové neuvěřitelné tvary. Je tady v přírodě takové množství ta vlastně různých tvarů, nebo zvíře, prostě šáhnu na zvíře, dělá mi to hrozně Než dobře, ta takže všechno je to vlastně, je tady obrovské množství tvarů, které někdo naprogramoval, vetkali do těch 2D hologramů, které náš mozek čte a dekóduje, a tvoří z toho tu 3D, trojrozměrnou strukturu a nám to dělá dobře. Nebo máme z toho nějaké pocity, třeba neblahé, nebo tak, ale je to, je to vlastně, je to jako kdyby v nějak, pro tu mladší generaci, možná by to člověk přiblížil, při, takže je to jako nějaká počítačová hra, nějaká simulace, kde jsou prostě postavy, které mají naprogramováno, jak se budou chovat, Mají samozřejmě Pitch, samozřejmě si myslí, že jsme jí neslyšeli simulační teorie. To... Je. Nějaký strom rozhodování, že když se dostane... Mně se strašně líbí, jak vlastně to je takový zástupný fenomén řady dalších lidí, kteří na nějaký věci narazili až později v životě, objevili je a teď je všem chtějí snaž, jako strašně moc vysvětlovat. A my už tady jenom sedíme, co jsme to prošli jako xkrát a říkáme, cool, no, to je, to je roztomilá filozofie, no, taky, taky jsem nad ní přemýšlel. To je super, no, takže... Jako, jako, spojuješ, to je nespojitelný, ale chápu to nadšení, no, protože to teď si dělal jeden obor a pravděpodobně se zvěnoval tomu oboru a potom se to šlo do háje, začalo s kamarádi s jinými lidmi, kteří ti řekli všechno úplně jinak a to začalo být zábavný ten svět najednou. Já chápu ten koncept, jak to, jak probíhalo to, ta cesta z toho, od toho věce do toho fascinujícího neexistujícího světa, jenom je to, a, trošku, no, trošku nedálo, ok. Tahle loď už odplula. Vovko možná barva bude, ale neboj. Budeme smíšou pak rád, takže nebojte se. Ale mě už, tady, už tady Koko, mě to teďko, jako, už to zajímá. Chci být informován. Nějaké situace, tak sám se může rozhodnout, jestli ano nebo ne, ale je to, Všechno vypadá, že běží skutečně podle nějakých zákonů, které jsou jasně dané hmm. a sice všude vzniká entropie a chaos, ale ty zákony jsou jasně dané a prostě ty kritické jak je svět vidím, funguje, tak drží přesně. Vždycky to tak bude. Vždycky to jablko mi spadne na hlavu a ne, well, neodletí do toho vesmíru. Takže uh, vlastně v ta myšlenka, podmínkách a myšlenka, že my jsme pouze... On jako kdyby nějakou iluzí, která a všechno kolem nás je jenom nějaká iluze, tak to má obrovské konsekvence. Tak zaprvé opakuju tady znovu, že fyzika, kvantová fyzika o tom nepochybuje. A bavíme se o věcech, kam nepochybuje? věda došla, dospěla. Takže... Ale ona má velice podobný, všimli jste si, že má velice podobný úskoky od toho, co věda reálně říká versus toho, jak to interpretují různý filozofie, podobně jako rak? už měli nějaký, už měli nějakou crossover epizodu s Rakem, to je nevyhnutelný. Mi přijde. popisovala skoro ovko. jo, takhle. Hm. Jo, lidstvo se dostalo na nějakou úroveň poch pochopu a porozumění, že můžeme se o tom bavit. Já to můžu říct jako nějakou, že to je nějaká počítačová hra, nebo řeknu prostě v nějakém jiném přirovnání, ale každý to Matrix. dokáže pochopit, co myslím dobře. tím, že se dekóduje hologram, který vypadá e, nepřehledně a dekóduje se do něčeho, co vypadá jako strom, nebo jako Karoli, nebo jako stůl. Nebo co to tady, říká tam, už když... po druhý? Karolin? A dekóduje se do něčeho, co vypadá jako strom, nebo jako Karoli, nebo... Karoli? Co jsou Karoli? Už po druhý to řekla. Je to nějaký termín v rámci něčeho konkrétního, nebo jsem něco myslel? Co mi uteklo? Jako stůl nebo tady ta myš. No a, uh, a teď jsem zapomněla, teď bude muset říct střih. Hm. Když vlastně. <laughs> To znám, tohle. Tak se teď, když, když mluvíš vlastně... Máš si zabávat rukou, to jsou amatéři, ty vole, to je skutečný. O tom, jak je všechno perfektně naprogramované, všechno vlastně funguje podle určitého plánu, prostě stořitel všechno vytvořil podle určitých, no, můžeme říct, matematických pravidel, tak vstupuje tady jeden faktor, který jsi zmínil, a to je to, že vlastně člověk přichází do určitého momentu a rozhoduje se, jestli ano nebo ne. A vlastně jak v celém v tom odrápu, plánu, v celé té iluzi, kterou vlastně tady kolem sebe máme, pokud teda připustíme. Je to možné, to že Asi je, napadlo mě to, ale hologram, to zvlášť. Tak jakou roli my tady vlastně máme? Co, co? Jo, no a samozřejmě, protože kdo tady už často bývá na naše výzkumy konspiračních teorií, tak ví, že jestli něco člověk zoufale potřebuje celou celosvětový historii, tak to je to, že má účel. A není nic horšího, než říct člověku, že ne, tady to je tak nějak random shit v obrovském vesmíru, který tak jako vzniknul a to, co vám přijde jako strašně důležitý, tak no one gives a fuck, jakože absolutně nikdo, včetně potenciálního stvořitele, v porovnání s vesmírem a jako váš život fakt jeho smysl nemá, kromě toho, že mu nějaký dáte, to znamená, že ne, nejseš tady z nějakých důvodů, teď tady, tady prostě seš a pak tady nebudeš, jste jako všichni ostatní, takže <laughs> tady to většinu lidí z nějakého záhadného důvodu nejsou schopni přijmout. <laughs> nějaký záhadný důvod nám brání v tom, přijmout toto jako, jako, jako faktický stav našeho, na základě současného vědeckého poznání. Takže hledají účel, samozřejmě, který je následně konstruován, protože objektivně ho nenajdete. To je vždycky zajímavý fajn, svět je hologram, ale co s tím? <laughs> Jasně, děkuji, Úžasný, úžasná otázka. Ano, člověk se vždycky zamýšlí nad tím, jako co, jakou vlastně úlohu má v tomto světě. Na to, aby chodil do práce, aby každé ráno vstál. To jsou takové banality vlastně v podstatě, takže to nemůže být ten, ten úkol náš v tom světě. To je bylo, tady zatím se přemýšlel, než vlastně 16. Jo. A myslím, že spousta z nás taky, protože to je taková ta basic uvažování nad světem, ne? Nic, jedem dál, jeden, dál. A kdyby člověk připustil tu myšlenku, která skutečně vypadá, že je ta asi jedna z pravdivých, nebo měl by s ní skutečně pracovat, že ten svět je pouze nějaká simulace, nějaká, nějaká a. představa něčeho, tak někdo tu představu vytvořil. A někdo ji vytvořil třeba k obrazu svému. Vytvořil něco, co chtěl. Tak zase nevíme o tom stvořiteli nebo o tom Bohu, který to vytvořil. A vytvořil to zcela jistě proto, aby to mělo nějakou, nějaký šarm, aby to bylo hezké, aby se to rozvíjelo, ne? aby se to destruovalo, aby se lidi navzájem nenáviděli, vraždili a podobně, aby tady byly nějaké animozity. To zcela jistě jako jeho primární záměr nebyl. To je jeho, protože všechno hromada věcí. No ta... tady to je totiž ve skutečně velmi, velmi informující a důležitý rozhovor. Já jsem na to paní změnil mindset, protože poslouchejte pečlivě, protože ono je strašně zajímavý slyšet, Uh, jaký všechny prvky ten člověk má v sobě teďkon zakořeněný do toho svého světo názoru, jaký bude šířit dál, že jo. A přesně ta účelovost světa pro člověka, který je nejistý v tom světě, je jako evidentně absolutně základní drive element pro nejen jí, ale i řadu dalších lidí, který to hltají. To je docela důležitý. Což samozřejmě tak je u spousty jiných věcí, jako u náboženství, konspiračních teorií a tak dále, ale je to fakt jako evidentně, zcela evidentně ten kor tady můžete jako, už jako ten základní byzek argument, že uh, je, to, je, to, je to, celý, je to vlastně tady vytvořený pro nás a Bůh je designer. Cool no? tak jako je to hezká hypotéza, nevím jestli je úplně to jistý, teda že bychom takhle řekli, ale dobrý. Tak krásný, jako ty rybičky, asi vlastně uvago, uvago, tak, zvířata, asi. rostliny, to je všechno vlastně hrozně pozitivní, takže tady je jaká... Viděli jste někdy nějaký přírodověný dokument, nebo šli jste někdy do přírody, všimli jste si, že by zvířecí nebo rostlinný život byl pozitivní v nějakém smyslu? Jakože naše romantická percepce těch zvířat je do jistý míry, pokud nás zrovna nebudou, nežerou, nekladou do nás larvy, nežerou nám žrádlo, nebo něco takového nepřemnožují se a nesničí nám úrodu, ale jakože <laughs> flora a fauna je konstantní boj o přežití, to není absolutně nic jiného. Předat geny dál a zničit přitom potenciálně ostatní, pokud mě ohroží nebo pokud mě nakrmí. To je celý. To není žádná proza, tam není žádná poezie, to je prostě, tak to funguje biologicky. Ale samozřejmě my co by tvor přemýšlivý a směr hledající si to tam najdeme, že? Jenom je vtipný, když to říká člověk s biologickým zaměřením, no. Asi pozitivní struktura, ve které my žijeme a zase se vracím k té alatře a k těm myšlenkám, které teda mají ten svůj původ v zoroastrismu, které říkají tento... A zoroastrismus měl co v sobě lidi? Je na to, co tam slyšíme celou dobu? co jsme řešili asi půl roku zpátky, že jeden ze základních konceptů konspiračních teorií a zároveň běžných narrativů, jako jsou pohádky a tak, nebo spíš v mediálních formátů. Jedním z klíčových aspektů zoroastrismu je ten manichejismus, jo? Ten boj, věčný boj dobra a zla, světla a temnoty, který následně pronikal i do těch dalších náboženství a dalších mýtů. A z nějakých důvodu jsem si všiml, že paní doktorka Peková popisuje svět, jako kdyby tam byl Souboj dobrá a zla. Souboj světla a temnoty. Jaká asi náhoda. Hm, no nic. To svět můžeme vlastně i my tvořit, aby byl krásný, mírumilovný, blahodárný, aby člověk držel svoje emoce negativní na úzdě, aby nikoho nedusil, aby se choval dobře k lidem, ke zvířatům, k přírodě. <coughs> A pokud se nám toto podaří, tak možná ten stvořitel, kdo vytvořil tento svět, ve kterém máme my to štěstí žít a něco se tady třeba naučit, tak ten svět má nějaký horizont poznání a my se můžeme tím, že mu to nebudeme destruovat, to, co on tvoří, tím, že jsme hnusní a prostě pereme se navzájem a ničíme to a, a nepořádek děláme tak, a že se staneme člověkem s velkým č. A můžeme se možná potom za odměnu přiblížit k tomu horizontu, za kterým budou nějaké znalosti, které kdysi tady asi byly, protože už asi nikdo o tom, že nejsme první civilizace. Tady wow. byly nějaké civilizace před náma. Je mnoho mnoho vlastní vědeckých důkazů na to wow. téma. Ale ty civilizace But skončily. Ty civilizace asi byly poměrně pokročilé. Okay. Takže my pokud se budeme chovat hezky k sobě, k přírodě, v sobě si vyčistíme, zjistíme... Kde máme to svědomí že to svědomí nám prostě to svědomí má, nám má říkat, co budeme dělat, že nepřekročíme a budeme se rozhodovat, jestli ano nebo ne, a budeme se rozhodovat především pro to pozitivní a dobré, a ne pro to negativní a temné, tak se můžeme přiblížit jako společnost, jako jedinec, ale ideálně jako společnost k nějakému horizontu, za kterém budou ty schované ty informace, které můžeme případně potom dostat do ruky a můžeme vytvořit nějaké nové technologické, tam může dojít nějakému skutečně jako kvantovému technologickému skoku ve společnosti a to, co v některých těch videích kreativní společnosti vidíte, tam může vám to připadat jako nějaká utopie, že to není možné. Mně to nepřipadá, že by to nebylo možné, protože já zase říkám, já jsem ten nanočlověk a ten kvantový člověk celý svůj pracovní život a tím pádem celý svůj život neúplně ne, ne rozlišuje práce a do a doma. Takže mě to vůbec nepřekvapuje, že pokud a... si zasloužím, aby nám někdo ty vědomosti dal... Dobře, pauza. Razdar, uh, Martine. Čau, lidi. My tady se nás povyšujeme na vyšší vědomí, protože, uh, jak si můžete všimnout, <laughs> přesně tak, <laughs> Martin to shrnul, kreativní společnost... Hele, Martine, by the way, jo, fun fact, podívej se čtyři dny zpátky, s kým udělala populární rozhovor kreativní společnost a kdo jí na to skočil a už žere ale to je v prdeli, co? Jakože to je v prdeli. <laughs> Ty mají takový drive a Peková je teď jako vyloženě jejich v podstatě do jistý míry speaker. To je normálně špatný tohle. Ty řeknu, to je normálně špatný. Je to, je to hrozně fascinující poslouchat. Na začátku teda to bylo trošku, na, možná to je celou dobu na lehkou lobotomy, ale je absolutně fascinující poslouchat to, kam jakoby dospěla a jakým způsobem Ona tečkon bude ovlivňovat lidi ještě v mixnutě s tou, krát, s tou tvořivou společností a s tou alatrou. Je to fakt mazec. A myslím si, že tady ten rozhovor by tomu mohl dát ještě jako větší grády ohledně šíření a náboru dalších členů. Myslím si, že máme docela problém. <laughs> no, takže je to hrozně fascinující poslouchat i mluvení o vesmírném hologramu Stephenu Hawkingovi následně. Uh, ale v podstatě. Je to, ona to co popisuje, taková ta filozofie, kterou jsme měli na střední, si myslím. Po nějaký základní rešerši toho, jak fungují věci a vesmír a tak dále, tak jsme začali uvažovat, proč tady jsme. A hledali jsme nějaký smysl života, jestli to jako má, nemá smysl a uh, v podstatě, kdo to tady všechno stvořil a kde nás čeká to vědění a tak dále. Taková je to vědoložka, no, ano, ano, bývalá. Uh, Patrik, na YouTube. Um, já jsem na YouTube, takže, čem je problém? <laughs> Uh, takže je to super, no, je to super. Ahoj, Adelo, počkej si na záznam, naber síly. síly. Díky výrazu tváře to před, přetváření Patrika na vyšší vědomí bolí. Ale hauty, vibrace do páté dimenze na nastavení prostě vyšších frekvencí, abychom prošli multidimenzionální bránou dalšímu poznání, vždycky bolí. Není to zdarma ale je to tam, ten cíl tam je, ten cíl za to bude stát. ze zrovna mluví o tom, že když na sebe budeme hodný, tak možná uh, uspokojíme stvořitele na tolik, že se dostaneme za nějaký horizont, kde on nám dá hromadu technologií, které už tady měly a znalosti, které už měli předchozí civilizace. Takže jo, zajímavý. Posledně se, přátelé, uh, já to pauzuji občas, abych tomu přihodil nějaký svůj rent, ale snažím se to doposlouchat, než budeme pak smíšovat něco hrát. Takže enjoy. Tak se toto může stát. Ale musíme si to zasloužit, aby to neskončila jak ta atomová bomba. Prostě tady byly nějaké znalosti o nukleární energii a prostě o nějakých sílách jaderných a skončilo to jako jaderná bomba. Takže věřím tomu, že pokud někdo vytvořil tento vesmír, naprogramoval ty 2D hologramy, které my jsme se naučili číst a dekódovat, náš mozek. Já prosím vás, jinak svět je vlastně 2D, vesmír je 2D hologram, který se reprezentuje do 3 d a náš mozek dekoduje 2D do 3D. Neberte hologram matematicky nebo cokoliv jiného, je to prostě něco jako. Uh, jak to popsat? V podstatě oni sprznili a reinterpretovali uh, jako holografickou, holografickou teorii na základě teorie strun a snaží se vlastně říct, že všechno je 2D a my to interpretujeme jako 3D a jsou to vlastně iluze, včetně nás. Jednoduše, řečeno. Já by bylo jasný. To je ten vesmír, který jsme teda. A je, to taková ta klasika, kdy se tam hází těma termitama zleva doprava a jakože to dává smysl. <laughs> Sorry, bez si samozřejmě to dává smysl. OK, my bad. Tak, protože to je vlastně struktura, která je fyzikálního charakteru, tak můžeme podle mého, ale musíme si to zasloužit, že bychom se mohli dostat nějaký práh, kde někdo, nevím kdo, ale věřím tomu, jsem jako přesvědčena o tom, by řekl, tak a teď prostě přijde ta myšlenka a přijde zase ten Nikola Tesla, který jako řekne, Jo, když to je tak, prostě on chytí, zachytí tu myšlenku a řekne: "A to, to je ta volná energie, nepotřebujete tady žádné yeah. spalovací motory, ani nemusíte tady vyrábět litiové baterie, abyste když mohli jezdit Tady je prostě nějaká varianta, která ne, existuje. A toto zdá se, že tady kdysi v paleo historii bylo. Není to ztracený, ale je to někde dobře schovaný. Protože ta, ta zkušenost. Ona palo o historii pravděpodobně myslí archeoastronautickou hypotézu. Vyplývá to z toho, co říká, z toho, co čte. Z lidstvem je, že jakmile dostanou do ruky nějakou hračku, která potenciálně může. A protože v konspiračních teoriích, že jo, Tesla, byl ten, co vymyslel všechny super úžasné vynálezy a následně vláda mu to zabavila jenom proto, aby mohli korporace vydělávat prachy, že jo? takže že jít tím temným směrem nebo tím dobrým směrem, tak lidstvo z nějakého důvodu volí tu temnou stranu a vznikají ty atomové bomby a ty to války a podobně. Takže... A proč myslíš, že lidstvo si volí tu temnou stranu? Proč? proč když jsou dvě cesty na, vý, na výběr, proč Přič si vlastně archonti? vybírá tu cestu, která nevede vlastně Protože nechápou, k že všechno, všechno, co je tady toto, že je to jenom iluze, která je hrubě dočasná a je to takové lákadlo, je to ten med, to sladké, to je ta, ta cukrárna. A, a, pojď si to vzít. A, a, a je aspoň to, na tu chvíli. Aspoň, aspoň hmm. na tu chvíli. A protože lidi nechápou, že toto je pouze jenom Jenom chvíle, kde jsme, kde se máme možná něco naučit k něčemu přispět, aby jsme ah. se třeba posunuli dál ve vědomostech nebo v nějakém uh, duševním uh, nějakém pokroku s, uh, svém, lidi to nechápou, lidi si opravdu myslí, že toto to je skutečné. Ale to asi není skutečné. Já jsem se jenom naučila v té skutečnost. době, jak jsem se narodila, že když šáhnu na takovouhle věc, tak vím, že to je papír, protože mi řekli, že to je papír, a protože jsem se naučila, že to je bílá barva, tak vím, že to je bílá barva. Ale kdyby mě to od narození neučili, že by mě třeba zakryli to oko, jak byly vlastně provedeny experimenty, že za zakryli oko, no tak mozek se nenaučil, jako to oko bylo anatomicky normálně uspořádáno, ale mozek se nenaučil číst a rozumět to na čem, tomu, na co se dívá, Takže když potom. Od... Uh, no, nenaučil, no. <laughs> Jakože. Je hezký, že na jednu přizná, že anatomaticky by to bylo stejný. Ona asi plete dohromady, že jo, významy a popis reality, tak jak se ho učíme pomocí jazyka, s vnímáním toho, jak funguje mozek pomocí smyslů, s tím, že najíždí na tu rakovou verzi neexistující reality, že jo, do jistý míry. Odkryli? to oko, no tak to oko bylo krásné a všechno, ale nevnímalo, nechápalo. Takže mozek je nějaký prostě analyzátor, který jako vnímá informace, které vlastně přicházejí. Takže přicházejí v jakési struktuře, kterou ten mozek dokáže dekódovat Takže já vidím barvu, vidí, dokážu hmatat, ale kdyby mě někdo neřekl, že... Ale ona je, je běložka, ona ví, jak funguje zpracování třeba světelného signálu, ne? To není o tom, že vám vletí do hlavy světlo a mozek řekne, světlo, že jo? Máme receptory na to, který to prostě zpracují a pošlou signál nervem dál, že jo. To je prostě o tom, že to je AB, jako to je ABCD, EFGH H, I, e, k, L, M, a pak je volat další tři ABCD. A dojde k nějakému zpracování a následní interpretaci, to je fascinující. Je to bílé, hladké a že je to stůl, tak já bych, jak bych na to přišla, jo? Takže to jsou vlastně všechno je naše, takhle jsme se domluvili, že tomu tak budeme říkat. Že je to stůl a že je to bílá barva. Tak, vlastně, když si lidé uvědomí, v podstatě jsou jako jakože konstrukce reality pomocí jazyka, pomocí smyslu a tak není konstrukce fyzické reality. To je fakt furt něco, co se snaží třeba Irak, že e, popisovat. Že velmi pravděpodobně to, v čem žijeme, je jenom jakési jiný druh snu, tak každému se někdy něco zdálo. A vlastně v tom snu e, Třeba najednou se rozpoutá já nevím, bouřka, hromy a prostě něco. A trvá to strašně dlouho a ten sen je dlouhý, a, a člověk běží v dešti a já už nevím, jako snaží se schovat a, a stačí se postavit postavit stan a dům. Kolik jsem si myslíte, že četla nějakých aspoň ne, nevím, jestli studií, ale alespoň článků o studiích ohledně jako toho, jak funguje snění pravděpodobně a spánek. Nepředpokládám, že mnoho. A tak a najednou se vzbudí, protože je strašný hrom a vzbudí se a zjistí, že to jeho kočka schodila květináč z parapetu. A, Martine, a v té chvíli, jak ta kočka se schodila ten květináč z parapetu, jak se ozval ten zvuk, tak člověku se vlastně zazdal celý ten sen, který trval třeba dva dny. Takže to je, a, a, přesně věděl, že kope nevím, ten rigol, aby ho nezaplavila ta voda a měl pocit, že drží ten rýč a měl ze všeho pocit, že na něj prší, že všechno prostě všechno měl pocit absolutní ano, autentičnosti. Protože ale byl... ten mozek, který nám dává zpracování těch věmů, v podstatě zpracovával informace, které částečně byly interpretovaný jako věmy, no, jako jo, no. A? To ve A ten sen se udál v jedné nano nanovteřině, jak bouchl ten prostě květináč, který spadl z toho parapetu, jak um. kočka to schodila. A v tu chvíli prostě ten mozek vytvořil sen, který eh, nahrál, jako kdyby k tomu zvuku toho rozbitého květináče, ale řekl, že to byl ten hrozný hrom, který prostě uhodil a s tím se člověk probral. A toto je sen, máme všechny je bezprostřední zkušenost uh, iluze. Ano, a to je iluze. A nikomu to nepřipadá, že je to zvláštní. No, a potom k, tady máme Marka okay. Zuckerberga, zase teď jako mluvím k, těm, k té mladší věkové kategorii. A on říká, nasad si ty brejle a budeš v metaverzu a budeš prostě vidět všechno 3D a to jsou všechno přitom kódované hologramy a budeš si připadat, ne, že to ne je 3D a bude ti to připadat tak autentické, ne, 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 že ani nezapochybuješ. Je to jenom otázkou ne, ne, ne. technologie, jak dobře to bude prostě rozpixlováno, aby ten obraz nebyl prostě rozmazaný, aby to bylo... Takže tomu to rozumíte. Takže snu rozumíte a to je iluze, kde dekodujete jakési obrázky do 3D konfigurace a přijde vám, ten, že ten sen je úplně živý, že to se muselo stát, vzbudíte se a řeknete si, jo, to byl jenom sen. Ale to, co žijeme teď tady, třeba těch 80 let, tak to je klidně jenom jiná varianta toho snu. Je to jin, jiný sen, jako jiná iluze, jenom nám prostě, je to, del, je to delší a připadá nám, že je to skutečný. A po těch 70, 80 letech přijde najednou... Co? zlom, a jdeme někam dál, a pak se otočíme a řekne, pane. A, tak je docela nebezpečný, jako dávalo smysl, že k tomu půjde, protože ten, ten popis toho světa, jak ona ho teď popisovala, byl, zcela evidentně vyžadoval nějakou formu reinkarnace, nebo pokračování dalšího života, nebo jako nesmrtelnosti duše, což je dobrý vědět, že jsme, ano, jsme teda tady v tom případě, kdy ona už jako vzdala teda tu biologii i tak úrovni, a jede vyloženě teda vyloženě v podstatě teda nějakou formu buď kolektivního nevědomí na tom až ezoterickém smyslu, toho jako, že jsme součástí každé interpretaci nějaký jako megaduše, případně, že každá naše duše je něco jako special ještě, co tady existuje na tím světem, případně, že jaké uh, jaký jsou ještě varianty tady toho, že v podstatě duše rovná se energie, to znamená, že ta je zachována, protože zákon zachování energie říká, že nemůže být nikdy ztracená. Zase jako disinterpretace, misinterpretace fyziky. Takže jako zajímavý, zajímavý freestyle, no? co tam bude dál. No? nebo že co jsem to tam prováděl v tom snu, co to bylo. A kdybych tady netejral tu kočku a kdybych tady prostě se choval slušně, tak jsem třeba mohl se... Dnes... Vmest... rozumíte tomu, až prostě umřete, tak vám vyjedou takhle staty, game over a tam vyjedou vaše statistiky, no. Nějaký plusy, nějaký minusy, dostanete achievementy a odemknou se vám další schopnosti, to je to, co vám snaží říct. Potenciálně možná další mapy, další charaktery, případně budete mít nějaký penalizace za špatně zvládnutou misi, jako to bylo třeba v, v ex že Pořád má to laboratoř, já nevím, Adelo. Nemám ten pocit úplně, ale to se dá asi dohledat. Dneska bych startoval z nějaké jiné linie někam dál, takže protože zcela jistě tím tady tím masem to tady Game nekončí. <laughs> A dneska jsme naštěstí na té úrovni, že když to tady jako říkám, tak se nikdo nebude ťukat na čelo, protože já ne. se odkážu tady na čtyři nobilisty, odkážu Není nic horšího, ale když máte New Game Plus 9 a hrajete tady s Noobem, který je teprve v New, uh, máte první New Game, jo. A sotva je v Limgraveu a má pocit, že pochopil, jak ta hra funguje, tyjo. A vy farmíte, vy ty malány na New Game Plus 9 a koukáte na něj, jak vám vysvětluje, jak ta hra funguje a říkáte cool, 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 dobrý. Já tím nemyslím jako sebe nebo nás, ale působí to tak. Působí to tak rozhodně že se na nastýná Hawkinga a toto jako kdyby každý mu zavíral půsu a řeknu, aha, no, tak když to teda prostě popsali a nepochybují o tom, tak to tak asi bude. No, já co tady tak, dodávám nejde. k tomu, to, na, to nadstavbu je, kdo ty hologramy naprogramoval. A to je i to, co říkal ten Stephen Hawking. Někdo to musel udělat. A kdo to byl? Takže já jsem před... Já bych strašně rád viděl, z čeho ona včerpá. Já bych strašně rád viděl, z čeho ona tady to vzala. Ty citace toho Hawkinga. Přesvědčená o tom, že to byl ten stvořitel, a že to udělal proto, aby to vedlo k nějakým dobrým cílům, aby my jsme tady dost... Vojtecký, ta moderátorka je pravděpodobně z té tvořivé společnosti, to znamená, že to tomu pravděpodobně věří taky. To není moderátorka v novinářském slova smyslu v žádném případě. Musíš si všimnout, že ona mluví asi v jednom procentě času. Plus ona je z té tvořivé společnosti, že ji tam pozvali. Spíli duševně, aby jsme, prostě, aby jsme se rozvinuli, aby z nás nebyli zombíci nebo nějaká hrůza. Ale aby tady, aby člověk rostl, aby prostě z něho něco rozumného a hezkého a tvořivého vznikalo. A když se toto stane v jednotlivci, že... Já si nemyslím, že tady o tom mluvil Hawking ve stručné historii času. Myslím, že asi dvakrát a nemyslím si, že by tam jakýmkoliv způsobem naznačoval to, co ona tady popisuje. To pochopí, že to ale takto asi je, to čen, že možná může. toto, co žijeme, je jenom prostě další talo. sen, další iluze, kterou je potřeba uh, jo, ale to jsou staré myšlenky Tohle. A s láskou, ale nemyslím tím slem láska nějakou nasládlou divnost, jak to má no, každý jako srdíčka, tak ne. Láska, korektnost, prostě dobrý vztah, spravedlnost. Že nebudu nikomu nic dělat, co je proti mému svědomí, nebo co by mu e, činilo nějaké nějaké negativní... Co je tvořivá společnost? Adélo, long story short, zítra na to vyjde epizoda na Zvědátorech, na Alatru tvořil společnost a Anastazianství. A s tím, že prostě je to, je to, je to spolek lomeno sekta lomeno hnutí, který nabírá obrovskou popularitu ve světě a bohužel i u nás a v Evropě a tak. A v podstatě je to přesně snaha o nějaký poselství míru, klidu, lásky, soužití a až do jisté míry utopie, který má ale brutálně nábožensko-filozofický a politický text, který se tváří, že nemá. A je to v podstatě devalvace jakéhokoliv vědeckého poznání, jakéhokoliv rozumového poznání do prapodivné filozofie, která má potenciál ovlivnit strašnou spoustu lidí na základě nějakého uh, adresování strachů uh, současné doby. Prostě špatně ekonomické situace, špatně sociální situace, nedostateční mediální gramotnosti a tak dále. Ale v podstatě, jestli něco takto brutálně prohlubuje nedůvěru v. Prav, jako v nějaký objektivní poznání ve vědecký koncenzus technologie a tak dále. I přesto, že to snaží být jako progresivní, ale není. Je to, je to, je to hrozně zvláštní mix. Je to do, do jistý míry lopalo, to má New Age v sobě, ale to sobě je New Age. Ano. negativní věci, takže prostě chovat se dobře, v tom životě se chovat dobře. Já bych zase nepopsal ani mít ty kvalitnější bývek. Že začne najednou v té společnosti přibývat ten pozitivní duch, ta pozitivní... Ale bude tam nějaký to... centrální mýtus, no. Kvanta pozitivní energie a svět je kvantový, to co? o tom... Co to znamená? Já strašně bych slyšel, aby nám řekli, co to znamená, když řeknou, že svět je kvantový. Co s tím představují? Jako, co to je? Proč oni to furt dokola opakují? Stejně jako ten hologram, ale nikdy neřeknou, co to znamená. Vůbec asi dneska už nikdo nepochybuje. A jakmile to pozitivní převáží nad tím negativním, No, tak jsme možná vyhráli a možná si zasloužíme to, že i ta celá společnost se posune někam, protože vlastně to, že jsme někdy žili v nějakých jeskyních a potom najednou byla elektrika a potom teď najednou to máme je. tady celogenomové sekvenátory. A kdybych mluvila s svojí babičkou o celogenomovém sekvenátoru, tak si ťuká na čelo a řekl, co, co to je za hloupost? Ale vlastně to, ty vědomosti se kvantově, jako skokově se vlastně posouvají. Takže Já vůbec nejsem, jako nej, nic nemám. Žádný rozpor nemám s tím, že tady může být nějaká uh, technologie volné energie, nebo že tady se můžou prostě v nějakém replikátoru uh, vytvářet, nevím, sukně, jo, oblečení, jako když si můžu na 3D udělat steak a ještě si můžu vybrat, jestli jo, chce chci medium rare, nebo jak, tak proč, když 3D tiskárna to všichni znáte, no, tak proč by tady nemohl být nějaký jiný kvantový replikátor? Nic na tom jako zvláštního není, uh. to je jenom, jenom o té představě. Kvantový replikátor. Co na těch, o zamýšlet, tady, já, se na těm radši nebudu ani zamýšlet. Posuňte protože... se z toho makroskopického na ten, na tu, pokuste se posunout na tu nižší úroveň, tam jako tam není žádný rozpor v ničem. A zkuste a... si uvědomit, že pokud by byla pravda, že to, co teď tady žijeme, je pouze iluze, no tak stojí za to tu iluzi žít dobře. Aspoň to risknout. Což ale všimněte si, jak tam je řada fakt dobrých myšlenek, jo. Tedy jsou takový front toho všeho dalšího blužitu zatím. Prostě Žij dobře a rozumně a neškod v ostatním a buď fajn člověk a buď ten nejlepší člověk, co můžeš být. To, to... je v pohodě. Jako u spousty dalších pseudověd, eh, pseudověd a dalších prostě ezoteriků a dalších těch lidí. Ale pak tam přichází to obrovský ale, že jo. Pak tam přichází to obrovský ale. No, ona už vše ona od začátku hauty míchá dohromady, víš, ty věci, bohužel. Ezoterici si podporují jízlo. Eh... Berou ho jako způsob rozumění životu na vyšší úrovni, oni chtějí jaderný holokaust. Uh, Někteří asi, jo, Mati, když máš na mysli nějaký konkrétní. Jak se měří kvantum pozitivní energie? Uh, OK, OK. Kvantum pozitivní energie to musí být alfa částice. Ne? To je alfa částic. Šachmat. <laughs> uh, jinak, se, jinak se to dokáže jako vysvětlit. Uh, Jaký nabych ještě bral kvantum pozitivní energie? V podstatě kvantum, jak můžeme rozdělit jakýkoliv elektromagnetický záření na kvanta a když řekneme, že je pozitivní, tak řekneme, že zrovna jeho amplituda je nahoře, nebo jak to, jak to nazvem. A <laughs> ah, vše vole, jsem to přišel. Je to tak, nebo není to tak? Riskneme to a budeme se chovat slušně, budeme se chovat dobře. A budeme tady tvořit kreativní společnost, která nepotřebuje vlastně nic, jen to, aby lidi byli k sobě korektní, hodní, aby, aby všechno fungovalo, aby se nelhalo, aby se bylo nekradlo, fajný. aby se nikdo, aby jeden netejral druhé, aby jeden druhému je nešplhal po zádech. Aby to bylo korektní. Prostě nedělej mi to, co nechceš, abych já byl. Prostě slušnost. To je A vlastně taková jako bazální slušnost, která potom přes, před, přes, přeroste třeba i do dalších kvalit nás, může dost posunout tomu horizontu, kdy ten stvořitel řekne. A přeci jenom nejsou úplné bahnoti lidi. Zaslouží si něco. je fakt smutný a fascinující, že tady to je filozofie, kterou přijal dospělý člověk se vědeckým vzděláním a praxí. Ale je to fakt zástupný příklad toho, jak strašně moc v prdeli informačně jsme. Že tady to je vyloženě ta transformace byla schopná udělat tohle. A ne, v tom nejsou žádný drogy lidi. Nejsou žádný drogy, to není žádný zbláznění. To ne, ne, nebuďme jako oni, nezjednodušujeme tu situaci. To je vyloženě série událostí, která jí dokopala do antisystémových bullshitů a do lidí, kteří jí bombardovali tady těma názoroma, který jí zněli dobře, ona se stala do jisté míry hrdinkou tady těch lidí a v podstatě se nechala zamixovat do tady toho bullshit světa, který jí dostal sem. To je to, co se stalo. Žádná, žádné hrábnutí v mozku nebo drogy, to je prostě to, co se stalo. S dnešní informační možnosti a to, jakýma lidma byla se obklopovala, jakýma byla obklopená a kdo jí dával prostor a kdo ne, se vytvořilo tohle. To se nestalo jen tak prostě, to byl proces napříč pandemí. A já jim teď dám další technologie. A takhle vlastně... Jak se toto filozofií může adorovat Putina? Jednoduše Poseidone. Protože tady ty filozofie často vycházejí ze zdrojů, a Od lidí, který prezentují svět sice fantasticky a skvěle a úžasně, ale na jejich pozadí je Západ ten špatný a Rusko to dobrý. Ergo Putin. A jak jsem říkal, zrovna Alatra považuje do velké míry za jednoho z toho Noma nebo Namo, což je nějaký jejich potenciální nespasitel, ale člověk, který to tady všechno vyřeší, tak to, ide, to identifikuje s Putinem. A já bych se, já bych sadil boty na to, že i přesto, že ortodoxní církev v Rusku tady to nesnáší, tak uh, Rusové velmi dobře vědí, a tím myslím ten vládnoucí režim, včetně Putina, velmi dobře vědí, uh, co v podstatě tady to znamená a co jim to umožňuje. A ZA se tomu rozhodně nebudou bránit a za to potenciálně, podle mého názoru, a to mám absolutně neověřený, protože tak hluboko jsem ještě ne nehledal, nedivil by se, kdyby to bylo aktivně, finančně i ideově, uh, lidma, jeho jako materiálně podporovaný. Protože to je perfektní vehikl pro politickou agendu, pozitivní a negativní, jak ji rozšiřovat po světě. Protože vy šíříte mír. Všimněte si, jak jsem říkal, všimněte si tolik keců o míru a o lásce a o tom všem před volbama. A zároveň adorací Putina. To nebyla náhoda. Ty věci jsou takhle fascinujícím způsobem propojený skrze různé nejenom alternativní filozofie, ale zároveň alternativní výklady um, historie. Proto si lze všimnout, že třeba ten Peter Staněk, ten profesor, který ekonomie, který, nebo ekonom, jsem, který, na kterého jsem dělal video krátce po invazi a který pořád neustále někde vystupuje ze Slovenska, tak v podstatě on na jednu stranu se tváří, že rozumí všemu a některým částem možná i rozumí, ale na stranu druhou je brutálně pro Ruskej a vzývá absolutně alternativní verze reality, včetně historie, která je nečekaně pro Ruska, <laughs> brutálně, včetně i antické historie, která je pro Ruska, nebo uh, kopíruje jejich výklad uh, historie. Plus zároveň jeden předozona. To není náhoda. Ty, ty, ten ekosystém je propojený a proto vy můžete dostat člověka zdánlivě nepochopitelně přes EZO k, oblíbi, k tomu, že má rád Putina, přes Antivax k tomu, že má rád Putina, přes to, že tady kdysi byli mlemzemštěni, který vytvořili člověka k tomu, že má rád Putina. Protože ten ekosystém funguje na stejných principech. Vlastně. Protože hromada technologií přišla najednou. Optická vlákna, tam se potili z nějaké, prostě v bylových laboratořích se potili s nějakým tady přes oceán a furt jim to šumělo a padalo a nemohli. A najednou se teď zjevily optický vlákna, kde se to vzalo. Prostě najednou tady jako přišli. Co si o tom něco přečíst? Existují určitě materiály o tom, kde se vzal optický vlákna, ne to není žádná záhada. No? To znamená, že ona, ona i předpokládá to, že když je někde objev, který mu já nerozumím, ani jsem si o něm nepřečetl, tak to, že se magicky zjevil, znamená, že nám ho někdo dal, jo? Cool. Prá logika. Informace o nějakých technologiích, stonks. úplně jako že skokový, No tak třeba je další možnost, že prostě tato populace nezahyne, protože jako ten, třeba ta západní, bohužel to, je, jako to pruce degeneruje, to se nedá vlastně na Check. To je náhoda, to je normálně náhoda, to bych neřekl. A dobře jsi to tady napsal, dobře jsi to tady napsal Kingrobe. Um, King počíval jsem nějaký podcast, že ono to není vysloveně dotované z Ruské federace, akorát to dotuje lidi s podobným myšlením a je v podstatě přirozeně podporují takové věci. Ano, Kingrobe. ono to nikdy není přímý. Tomáš máš stejný jako s, tím petrohradskou, s tou petrohradskou trollí farmou, která vytvářela žeho faleční účty a roz, rozmíchávala diskuze, aby prostě jednoduše řečeno se rozesírala zápas krize sociální sítě, e, tak to taky nebylo přímo dotovaný. Tam je vždycky nějaký proxy, a, nebo několik proxy lidí, firm a tak dále, a často jde o to, že oni zjistili, že ne, než přímo něco platit, Což není efektivní, protože když člověka platíte, tak on si může připadat třeba za A není motivovaný, ničím jiným než penězma, a za B může kdykoliv odejít a něco, pro, něco prokecno, co se stalo s tou Petrohradskou trolí továrnou. A lepší je používat lidi, kteří jsou ideologicky motivovaní a už jenom usměrňovat. Takže ano, ono tam, přímo tam ta cesta nepovede. Jak popsat, takže je potřeba to risknout, že ta myšlenka, že toto je iluze, ve které žijeme, a musíme ji žít dobře. Pojďme ji žít dobře, kvalitně, korektně. A, a proto děkujeme Putinovi prostě za to, že zničil bylo, protože to jsem co nás hrozně příjemně překvapí. A jo, to by bylo fakt super, protože uh, určitě teď momentálně máme ohromnou šanci, ohromný potenciál, jsme na tom technologicky tak, že vlastně se dokážeme domluvit po celém světě a v podstatě uh, tvořivá společnost jako projekt, uh, který vznikl na platformě Mezinárodního společenského hnutí Alatra, teď momentálně je to osamostatněný projekt to, že vlastně sám o sobě vlastně je určený pro úplně každého člověka na téhle planetě, tak máme ohromný potenciál se posunout na, na, další level, když to řeknu tak v tom žargonu počítačové hry ve své podstatě. A konec konců, každý den, každý den používáme technologie, které se líbí ta jejich uh, rostomilá snaha uh, být nám jako divákům blíž tím způsobem how do you do fellow kids. <laughs> Tady používáme běžně, prostě máme v rukou mobil, ale upřímně, kdo z nás chápe přesně, jak to funguje, ano, že když to to... se dotýkám no. obrazovky, co se vlastně děje, jak je možné, že když já se dotýkám ano. obrazovky, že, že na tom ten mobil dělá to, co já potřebuju. Uh, to je jednoduchá fyzika? Ale, OK, asi asi je to magie, beru zpět. To nechápeme, ale. No, Právě ale... to by nám mohlo pomoct při jak ty, nechápeme že jsou ty. Technologie vole, tě, námi, takže oni to ne. vymysleli jen to tak, je, tak je, jako, když to, to, je to je prezentovali může, na iPhone. že já něco tady dělám a. Je několik variant to je toho, jak fungují rutikové obrazovky, ještě může. podle toho, Přeci. když jde Já Myslím, že tady máme takové množství příkladů z běžného reálného života, že jsou věci, které. Vypadají jako iluze, že, že je to z metaverzu, nebo je to prostě... A ten telefon mobil, třeba to je úplně jako, tady něco naťukám, takhle prostě pohybuju tím. A, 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 a to je... Fášně? No, Fášně? Ano. A proto chci říct, že vlastně lidstvo je na... Máme hrozné štěstí, že v tuto chvíli, kdy se... To asi, to, tady to byla asi nejbizarnější podle mě část, i přesto, co všechno tady říkali. Tak si do toho levlu, že přiznáme, že mobil je pro nás magie, mi přijde... Wow, to už je overkill. To jenom reflektuje to, jak strašně moc arrogantní člověk musí být, že pokud já jsem si o něčem nic nezjišťoval a nerozumím tomu, ergo je to magie, to jako jak můžeš v dnešním světě takhle fungovat a ještě propagovat vědu a technologie. Jak? Jak ty vole? To je fascinující. Tady jako dějí jako divné věci na pozadí a to zlo zdá se, jako kdyby chtělo vítězit, ale nesmí se to stát. No tak my tady máme vlastně Intelekt lidský, který je tak strašně vysoko. A z rachu zatím nic je nemám, Hutné a nestravitelné myšlenky. Jako ale chápu, že, že jsem jenom iluze, na kterou se tady Karoli díváš. Ne... Pokud je pro vás nestravitelná myšlenka, že máme dotekový displej, tak ten hologram už nezní tak úplně divně, ale dobrý. Tak, tak i to se dá pochopit, protože to vlastně je jenom další stránka stejné mince. No víš, že se o projektu tvořila společnost, a nejenom o projektu tvořila společnost, ale i o Národním společenském hnutí, ale to já říká nebo píše i v hlavním, dá se říct, tisku. Čau, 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 čat. Uh, lidi, já tady nemám otevřený stream. Uh, stream label, dejte mi vteřinku. Uh, takže teď vím, že se něco stalo a zase tam byl blbej alert a já nevím, proč tam byl blbej alert, protože tam už nemá být blbej alert. Uh, co to bylo? Oh, Matěj, donate, proč, proč se zase resetovaly alerty, tyjo? Kritizuj mi, to líbí, ať jsou ti to PC kři, ať jdou ti to PC do piči, dobře. Díky moc, Matěj, za donate. Já si myslím, že kritika je uh, U nás, že jsme sekta. No. A, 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 a. O, oni myslí asi, to je když ta bude v linku vzít třejší zvědátorech zvědá lidi, jo. Oni o tom psali Re religionisti různý, se z nás o tom, mají článek z konce prosince. Uh, a Docela dobrý. A um, jeden reloginost český o tom má trodílný článek na dingiru tuším. A on je toho možná ještě víc, ale v češtině bylo toho docela dost textů, který rozebíraly jejich ideologii, jakoby politický názory, a třeba vztah k současné situaci na Ukrajině a tak dále. Takže jsem k čemu teď dospěvou. Předpokládám, že nevím, kam to půjde směřovat. jsme sekta. No to jsem zaregistrovala a to byl další poput k tomu, abych jako proskoumala úplně do detailu, o co jde, protože jsem si říkala, no to je zajímavé, nějaká sekta. A já se podívám, proč? Proč jim říkají, že jsou sekta? Takže já si myslím, že jsem jeden z mála lidí uh, v této zemi, kdo skutečně jako přečetl všechny ty stránky uh, těch knížek a a to je jsou 900 tisíce strán. A jak jde jsem řekla, je to i v beletry prostě zakomponováno a tak. Není to jenom knížka Alatra, která má skoro 900 stránek, ale je to hromada dalších knih, které tam jsou. Podívala se... Jsem... je ve stejný fáze, jako když jsem šel do Ezo fáze. Ona je stejně vypenizovaný magor. No tak z toho se jen nedostane, no. Hmm. OK. Jsem se na ta videa a hledala okay. jsem, která, má, mají uh, Creative Society a hledal jsem kde je to to sektářství? Já to chci najít. A prostě všechno jsem to přečetla. Pozorně jsem to přečetla. Pozorně jsem si ty veda, všechny jsem si, co jsem jako stačila, to je majorita už těch věcí poslechla. Já nevidím jednu jedinou zmínku o tom, nebo nějaký, nějaký náznak, že by to byla sekta. To, co ale vidím, a čemu asi rozumím, proč tady někdo útočí na kreativní společnost, je, že oni jsou hrozně vy jste hrozně nebezpeční. A jste nebezpečný v tom, že říkáte, hmm. Člověk se má zaprvé, že si má vybrat z těch dvou možností, jestli zlo nebo dobro, dobro. Dobře, tak to tady máme křesťany, nebo máme k hromadu dalších všakých náboženství. To není tak výjimečné. Ale to co říkáte vy, my tady nepotřebujeme žádný klérus. Já vůbec nepotře a já tomu rozumím. Nepotřebujeme tady žádné, uh, žádné jaksi souvrství ani v, uh, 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 no, já tomu řeknu souvrství jak ve společenském, tak uh, v církevním životě. Já nepotřebuji prostředníka mezi mnou a stvořitelem. Já... Tyhle nebyl tady to argument už od začátku křesťanství, tě? Byla kritika tyhle církve přesně tady z těch argumentů hus v podstatě? A do jistý míry Luther King a nich protestantství a tak dále, takže Já se nevyznám úplně detailně v těch jednotlivých argumentech, jo, ale není vyloženě... Tady to je snad jedna z nejstarších argumentací, jaká, jaký existují. Ale OK, dobrý. Evidentně je to revoluční. Já se tady církev svatou, aby mi říkala, co musím. Jsme v reformaci, uh, ano. Super. Jak mám co dělat, tak co mám dál dál do výceství. toho kostela. Já nepotřebuji se spovídat panu faráři. Já si to všechno vyřídím přímo ze stvořitelem. Má tu kapacitu. Já nepotřebuji vlastně, nepotřebuji žádné souvrství tady toho kléru. To té, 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 církevní hierarchie, což je teda, to je vlastně heretická informace ve středověku. Upálit za to neexistuje. Tady církev svatá, jaká by to byla odnož té církve. To tady musí být, protože to tady organizuje lidi a tak. Vůbec ne. Takže toto je první to, čím jste nebezpečný. To říká v ateistický zemi. Říkáte, že nepotřebujete žádnou církev, protože nepotřebujete žádnou hierarchii tady, aby vám někdo říkal, co máte dělat a co ne. Stejně platí pro uh, politiku a vlastně uspořádání společnosti. Říkáte jasně, že člověk nepotřebuje, člověk je svobodná bytost, která ah, nepotřebuje fuck. nějakého politika, aby ho dusil. Nepotřebujete žádné politické strany, nepotřebujete žádného prezidenta, nepotřebujete ah, nic. Fuck. A to je teda vlastně jako heretická informace číslo dva, ale hro... a, To není heretická informace, to je rozvracení státu a totální antisystémový narrativ, který v podstatě nám stěl. Takže počas jsme teda v anarchii teďko? Nebo to není ANCAP? Protože kapitalismus není uh, morálně správný a korektní v jejich logice. To není UNCAP, to je anarchismus pravděpodobně, ne? Různá, za to upálit už jako i v tomto 21. století. Make Takže it Zorganizovat sami přes tu pozitivní stránku lidství, ještě horší. My Do že to fakt jde. A dokazujete, že to fakt jde. Takže toto to je proč říkají, říkaj, že jste sekta, protože vy nejste žádná sekta. Vy tady neučíte ani ten ani ten Zoroastrismus, beč se myslím, že by bylo dobré to oživit, protože to bylo úplně nejstarší náboženství, které vůbec bylo a je krásné. Tam není vůbec žádná jako, tam není žádný problém a tam nikdo, nikdo nikomu uh. po krku nešel, nikdo ha, žádné a? desátky prostě ha, ne, nepo, nepožadoval. Tam nikdo neupalovali, tam nebylo prostě nic tady z toho, co tady prostě zavedl. Ty, ty, ta, ta, náboženství, která prostě se převalil, ta, ona se převalila z učení a učení bylo... Všem, přeci, je že to pravda dobrého, A s tou udělali to náboženství a to už byl mocenský nástroj. Náboženství byl mocenský nástroj už v Sumeru a starém Egyptě, ty vole. Jakože... Vážně Vy... máme tady tu pseudodiskuzi? Takže vlastně vy tady jasně říkáte, my nepotřebujeme žádné tyto mocenské nástroje, ani v oblasti... Uh... Jako přesně Jaro je výborný, říká se že není sekta, pak jí navrhuje, jak se stát náboženstvím. Ne stát, oživit, protože je skvělý a úžasný. Nebylo by super, kdyby každý dělal to, co chce dělat, a protože člověk je svobodná bytost, ale zavedl bychom zpátky nejstarší náboženství, nebylo by to super? Teonarchismus, možná, já nevím, jak jsem říkal. Víry, ani v oblasti běžného života, takže politikové, vypadněte, táhněte všichni tady s vašima stranama, ne, ne, my vás nepotřebujeme, tady prostě může být nějaká úroveň vlastně regulace té společnosti bez tady. Když to je perfektní nástroj na rozklad demokratické společnosti, vole, to je tak dobře vymyšlený, to je v prdeli. Těchto zkorumpovaných vrstev a stejně teda bohužel platí i pro to náboženství, které... Ve velké míře skorumpováno je rovněž a už nepřináší vůbec to, co na začátku bylo to učení. Takže toto je to, že prostě vás se století, a že jste sektá, a že všichni mají se mít na pozoru před váma. Vůbec. Ano, řekla politička z vlastní stranou za švýcarskou demokracii kandidující, že? protože oni chtěli zrušit veškerý systém no? skrze to. Nic takového. Ten, kdo se má mít na pozoru před váma je vlastně ten strukturovaný klérus a potom strukturované politické rozvrstvení v každé jedné zemi. Takže, ale to je podle mého perfektní. No ale paradoxní na tom je, že vlastně i když by opravdu se, kdyby, když by my lidi jsme si vybrali tvořivý formát společnosti, to znamená společnost, která by fungovala na osmi osnovách, ve kterých je ve kterých je jednoznačně prostě, no jsou ty věci, o kterých mluvíš, čtvrtá osnova, transparentnost a dostupnost informací, víme, kam tečou naše peníze, mizí tím prostor pro korupci, osmá osnova, moc v tvořivé společnosti neexistuje, protože zodpovědnost za celou společnost a za každého člověka je na celé společnosti a za společnost je na každém člověku. A to jsou všechno to je zajímavý. fráze, ale vlastně i se současnýma technologiemi máme. Oni v, v podstatě mluví o rozkladu společnosti totiž. Tyhle konkrétní osnovy do praxe. Oni mluví můžeme o společnosti tam, kde chtějí v podstatě vlastně rozložit společnost by definition. Je, aby vždycky na prvním místě byl lidský život, což je ve výsledku, ale i v zájmu všech těch, o kterých ty mluvíš, o všech těch politických nástavbách, o veškerém tom uh, kléru a tak dále. Uh, a to je vlastně to, co by bylo super, kdyby se. kdyby vlastně každý pochopil, že tohle je svět, který je primárně výhodný pro něj samotný, ať už zastává jakoukoliv funkci v tomhle světě, který už prostě sám sebe požírá, tak, tak to by bylo fantastické. Jsme... A musí se vlastně a, a musí pochopit, že skutečně, to, jak se budou věci vyvíjet dál, ta příčinnost a následnost, naprosto je v souvlad, nebo prostě souvisí s tím, jak on se rozhodne, jak se člověk rozhodne. A rozhodne se buď doprava, nebo doleva. Rozhodne se buď světlým směrem, nebo temným směrem. Jako to v sobě máme. Máme v sobě to dobro i zlo. Prostě my jsme duální osobnosti. To tak je vlastně příroda je duální, takže každý se může rozhodnout, co udělá. Jestli udělá něco, co je správně, anebo udělá něco, co ví, že je nesprávně. A udělá to, protože... Já bych nikdo si, psal, přinutil, si sami Což chci říct, že nikdo se nemá nechat přinutit nikým k ničemu, co je mimo rozsah jeho svědomí, že mu svědomí určuje tak to odsaď, podsaď, můžeš, tak prostě ha, takže svědomí vlastně je potřeba použít v tom, mysl, no první míře, totální temu, destrukce čehokoliv, jakýkoliv systému. Takže nikdo nesmí nikoho přinutit, může se o to snažit, ale ten člověk nesmí na to reflektovat a musí reagovat pouze v rámci svého svědomí. Víte, co je fascinující, jak tady ty, tady ty, tady ty úžasné teze nepočítají s tím, že takhle ale to nikdy nebude fungovat, protože lidi jsou různý. A jak to říct? my se snažíme pracovat s tím, že lidi jsou smrdí. Řada lidí jsou prostě smrdí a využívají ostatní. A ve chvíli, kdy se budete tvářit, že rozložíte stát a společnost a všechno. A o, bratře, starej syn, o to své a mé nech být. A bratr přijde a vezme si to a řeknete, ale bratře, to nedává smysl, co děláš? <laughs> Fuck off, ale, ale, ale. <laughs> Nic to je tak naivní, to je do, Koukáme to, do, koukáme to. neměl by se rozhodovat pro ty temné stránky, protože bude škodit, že bude někomu ubližovat a podobně. A já si myslím, že by to mohlo, že, že, lidem by skutečně, že se zase vracím k té představě, že všechno kolem nás je iluze. To, v čem žijeme, je iluze. Prostě zkusit si tuto myšlenku prostě vzít za svojí a Otázky, které Revoluční. Člo, člověku život přináší, tak zkusit si to zodpovědět jako v tomto kontextu. A já si myslím, že tato teorie, která asi časem ukáže se jako velice životaschopná, já v tom žiju, já to považuji, že prostě. Mám tady pro mě vědecké poznání, je dostatečné na to, aby mě to o tom přesvědčilo. A moje samo vnímání, jak to jako, jak vnímám celý svůj život, tak je naprosto šťastné s tím. No takže chci zase zopakovat jenom to, že vlastně máme volbu, jestli uděláme to, anebo uděláme ono. A pokud uděláme ty pozitivní věci, a uděláme to proto, že budeme chtít třeba vyzkoušet tu variantu zdali skutečně tento život pokud je nějakou iluzí, tak pokud uděláme dobré věci, tak jako v té počítačové hře, když budeme dobře fungovat, tak se dostaneme dál a dál a dál a až třeba nakonec se dostaneme tam, kde ta počítačová hra končí a tam se rozvíjí, že bingo, skvělý. A, ale se budete dost lidi, a to dost lidí, dostáváte dost zkušenosti A vlastně a já nevím rozumím. co. A zase spadneme na ten začátek. A nikdy se nedostaneme tam, kam bychom se dostat mohli. A protože ten svět je tak nádherně zkonstruovaný, ta příroda je tak překrásná, vlastně všechno má takovou kapacitu pro uh, uh, úžasnost, tak nelze si, vlastně nevím, kde by mohla vzniknout myšlenka, že ten, kdo to stvořil, tyto překrásné věci, by si přál, aby mu to někdo ničil. Podle mýho, já v tom jsem přesvědčená o tom, že ten, kdo to stvořil, tak si rovněž přál, aby ty bytosti, které tam stvořil, aby mu to neničil, aby mu to hudoval, aby, to aby je se nějaký. společně něco dalšího vytvořilo. A on to... Třeba chce a chce, aby ta civilizace někam to dotáhla, aby on třeba jim mohl, ten stvořitel, aby těm lidem mohl dát další informace, Dobře další vědomosti, znalosti o různých věcech. Nejenom o fyzice, ale prostě o tom, jak, jak fungujeme, jaká je energie, různě možně. A protože se to vlastně častokrát nepodařilo, no tak třeba ty civilizace zanikly, protože vlastně... Zničili sami sebe. Takže pokud a, chceme, aby ta naše dosucho. civilizace pokračovala někam dál a nějak jako pěkným okay. perspektivním způsobem, no tak je potřeba vlastně z toho vyždímat maximum toho pozitivního, dobrého, prostě já toho srdečného, toho, toho láskyplného. A když člověk potřebuje, aby mu s tím někdo pomáhal, že to neumí dělat sám, jako sám voják v poli je těžký. No tak je potřeba se spojit prostě do něčeho. No a tak kreativní společnost je jako přesně to společenství lidí, kteří jako mají ty věci stejně. A zatím jenom se vystrkujeme ty hlavy, kde jsme a spojujeme se a, a přijde další krok, který nás povede dál. Teď je potřeba zjistit, kde jste všichni, zvedněte ruku, zvedněte ruku, připojte se. Prostě pokud nezved, nezvednete ruku, nepřipojíte se, my nevíme o vás, my nevíme, že to má. Zapadla vás stejná, stejná analogie? <laughs> tak jako, 30. léta, Německo, kde jste všichni? Zvedněte ruku a připojte se. Přece si tady to nenecháme líbit. A se Samozřejmě se, neříkám, se, že, že to je to samý, ani kdyby si netroufl, že je to Jenom říkám, že mi to napadlo a že to možná vůbec nic s ním nesouvisí, že? ...to věc a vysvětlovat. Takže zvedněte ruku, a připojíte se. A hlavně by to vlastně sami tak, jak jsme. Tak i když tvořivá společnost je celosvětový projekt, tak uh, se by to nezvládneme. A vlastně to, co mě osobně přijde na tvořivý společnosti neskutečně fér, tak říká, že člověk se má rozhodnout, jestli doleva nebo doprava, jestli ano nebo ne. A že v podstatě proto, aby tahle civilizace, kvazi, došla svýmu konci, tak kvazi. stačí neudělat nic. Stačí neudělat nic. Prostě stačí Zůstat tak, jak jsme. No, ano. Ale, ta, ale tam potom narůstá entropie. To je stejné, jako když si nebudeš uklízet obývák, tak tam jenom se nahromažďuje víc a víc bordelu. On se sám neuklídí. Takže pokud nebudeme dělat nic, tak bude narůstat entropie toho systému, neuspořádanost toho systému a ten systém zanikne v hrozném nepořádku a chaosu. A... Takže když chceme, aby nenarůstal. Oni chtějí, aby ten systém zanikl. Takže. ha. Entropie toho systému a vidíme, Já ním, že to je. Vesmír, už skoro, obecně, tak je potřeba opravdu uh, se zvednout a jít a něco udělat. A vlastně, protože se bavíme o energiích a bavíme se o entropii a ta entropie v tomto kontextu je vlastně dělám. Ale že si napadlo něco podobného. <laughs> Uklízení je práce a prací se entropí zvyšuje. Toto, co se tady, tady, máme za sebou tři roky jako opravdu velkého teroru, které tady na nás <těk> někdo vypustil a ještě to nekončí. Ještě nás jako čeká, čekají nás ještě zkoušky. To je, o, tom, o tom není žádná pochybnost. A, tak toto je vlastně entropie, ta, ta, negativní energie, která to vlastně hrozně zvyšuje tu entropii. Takže aby jsme to, to zastavili a případně zvrátili, tak potřebujeme tam dát tu pozitivní energii. ta pozitivní energie není z ničeho jiného, než z dobrých mezilidských vztahů, z toho, že ráno vstanu a jdu pracovat, že se nebudu někde flákat, že nebudu někde prostě, já nevím. Počkej, počkej. Počkej, počkej. Já myslel, že jsem člověk svobodný, který si může dělat, co chce, aniž by mu kdokoliv přikazoval, co mám dělat. Takže mám ráno vstát a jít pracovat a být rád lidi, What to fakt? <laughs> co by sova a introvertní člověk, jsem hluboce uražen a znepokojen. Nějaké drogy, prostě já nevím, jako... Prostě ne to osobní chci svůra? fungovat v rámci té společnosti, aby ta společnost, ta společnost šla dopředu. A je to o té interakce mezi, mezi lidma, aby ta interakce byla dobrá, produktivní, korektní, láskyplná. Když můžu pomoct, tak prostě pomůžu a nebudu čekat, že za to něco dostanu. Prostě pomůžu, protože mi to dělá dobře, že pomůžu. A toto všechno lidi v sobě mají. Jako to, to není, že je, to by každý byl nějak jinak. Každý Brstle, to je jediná šance. Každý v sobě má nějakou to, je to jako zakryto tím těm nánosem toho, toho bláta, toho prachu a tak. To je ta duše. Oprášit, vyčistit, ukázat to, to světílko v sobě. No a potom vlastně začne narůstat ta pozitivní energie ve společnosti. Musí začít narůstat nejdřív v mezilidských vztazích, v rodině, prostě od toho malého, kde žijete, kde žijeme, až, až nakonec to vlastně e, způsobí, že ta, ta neuspořádanost, hrozná ten chaos, který v této společnosti e, narůstá, tak se nám to podaří zvrátit, uklidnit a uklidit. A toto potom může tu, tu, tu civilizaci posunout dál, protože technologicky a intelektuálně jsme hrozně daleko. Málo nám chybí, jako máme i pochop, na, prostě máme pochop i pro abstraktní věci, to není pochopení, s tím myslí, žádný pochopem, problém. Jo? Nemusíme si to vysvětlovat, že to je vejce beruška, něco prostě, že jako dřevo, prostě umíme mluvit abstraktně, jako dokážeme to, už jsme opravdu tak daleko. A byla by většiná škoda to, o, o to přijít. Prostě my A, jsme podle mě v, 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 v té, hře, kterou v té v této simulaci jako která tady běží, tento náš dlouhý sen. Tak jsme už jako někde hrozně daleko k tomu, aby jsme vyhráli. A právě možná proto, že jsme tak daleko k tomu, aby jsme vyhráli, tak se tady najednou objevily ty temné síly, které nechtějí, aby se to stalo. A Aha. začaly sedí tady ty všechny tady ty. to, nebo? Pandemie, pandemie, tady ty globalizační hrůzostrašnosti. Protože třeba mm -hmm. ten, kdo to Uf. vyvažuje a tvoří tu entropii, a ten Uf. chaos tak si říká, no neberte mi ten svět, já tady s něm žiju, tady dělám ten bordel, tady dělám to zlo a vy mě to teda budete brát, nic takového. Takže nalil na ty lidi hrůzu. A pokud my to vlastně nevybalancujeme tím, že to, jako si říkám, ne, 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 budeme, ne, ne nebudeme, nebudeme reflektovat tady na ty vaše, prostě, ne, ne, nebudu dělat špatné věci, protože pandemie. je to proti mému svědomí, nebudu, prostě chci se chovat korektně, tak se dostaneme až a vyhrajeme tu, tady tu hru a, a tam bude něco, já čekám, že tam bude něco krásného. To je brutální, to bylo